Jsem live, mám já na TikToku, můžu jít live takhle, koukej, jestli chceš. A to ne. Takhle tě budeme velký, na TikToku. Ne, to je normálně, v YouTube. Tak to chceš, aby to bylo malý. No, aby tam bylo vidět tohle. Spolehnej to bude, jo. Podej mi telefon! Dělej! Já mám tady. Nebo. A jsem live. Já mám tady přišel sebe pouze. Ahoj, čau. Lidičky. Jdeme na to. Ahoj, jste úžasný. Ano, děkujem. Dobrý večer přejem. Ty jsi mi tam dal ten čtverečce. Ano, to fotku bylo neviděli. A nevidí mě, jo. No. A na TikToku, jo. Ahoj lidičky, máme tady 100 lidí už na YouTube. Počkáme, ale až nás bude víc, ano, jo? Máme velký zprávy. Mega se těším na tu naši komedii. Jdeme se o tom mluvit dneska, řekneme vám to. Chtěli bychom vám podrobně říct krásný večer tady na TikToku i na YouTube. Počkej, já jenom pošlu tady, že jsme live. Já vás poprosím na TikToku, abyste mi lajkovali, please. Děkuju, Anetko, děkuju moc. A ty trochu nejsou. Prej je zase ozvěna. Ahoj, Michalo. Jak to? Počkejte, opravíme to všechno. Ale se už o tom bavit. Ozvěna. Počkejte. Lidičky, lajkujte, please. Teď? Dobrý večer, Leo. Čau. Budu asi radši tady, ne? To je jedno, kde budete... Já potřeboval na YouTube moderátor lidi, okay. Ale potřeboval bych asi někoho i tam. Jak lepší? Je to dobrý nebo špatný? Ne lepší. Aha. Už dobrý. Dobře. Dobře, Petruško. Takže, no, lidičky. Počkáme si ještě na TikToku, co tam víc lidí. Ale já se jdem na TikToku. Jdu na YouTube, dobře. Takhle, jest, to bude asi lepší. Tak já jdu na YouTube. Jo. Počkáme, možná přijde Táďa, holky. Yes, takhle. Dobrý den. Máme to. Dobře, tak se pálí líp. Jo. OK, tak. Lidi, budeme rádi, že to sdílíte. Krásný večer všem, lidičky. Protože chceme se... Lidičky, pojďte chviličku lajky na TikToku, ať nás je tady víc. Ať to potom pořád neopakujeme. Tak co, Petruško, šla si vedle, nebo... Jo, Petruška už je tady, na YouTube. Právě se píšou zóna. Jo. OK. Lidičky, tak už nás je 100 i tady na TikToku. Můžeme se začít bavit. Děkuju za ty lajčiky. A chtěli se vám oznámit. To je dobrá otázka. Paranormální sračky bude song. Jdeme se o tom teď bavit. Takže, co je paranormální sračky? Napadlo nás to, už to máme dlouho hlavě, to víte. Že už to říkáme aspoň tak, ty vole, rok a něco. Možná, že chceme vymyslet si naši komedii. Protože Češi s cigány, jak jsme dělali, tak to byla fakt mega sanda a hlavně byly to tak jenom 5-minutový, 6-minutový videa. A my jsme chtěli s mámou, aby jsme udělali komedii, ale my jsme se všimli, že vám se líbí hodně duchy. Duchy prostě o duchách videa, satani a tak. A my jsme si řekli, že prostě uděláme, můžeme říct, o čem to je ta paranoia, to nebo ne? Můžeme, ne? Asi jo, ať se mají na co těšit. Takže tohle paranormální sračky je o cigánské rodině, která si prostě koupí nový barák a budou tam paranormální sračky. Takže... A hlavně tam budeme hrát celá rodina, nebudu tam jenom já a Dominik. Ano. Bude tam víc lidí, takže se máte fakt na co těšit. Já doufám, protože nám to slíbili, že s náma do toho půjdou. Tak doufám, že to dodržej, jo. Měli by. Ale co jsem chtěl říct, já těším se. Chtěl jsem ještě říct, že... co jsem chtěl říct? Jo, budou každou neděli epizody, jo. Prostě každou neděli vám vyjde 6 hodin nová epizoda. A začne to s téhle neděli, takže se můžete těšit. Je Tuesday, tak se říká anglicky česky Tuesday. Úterý. Úterý a neděli vám vyjde nová epizoda. Takže, já se moc těším. Tady se mě ptá, jestli tam bude hrát i Denísek.
Ten zbyt Meritor spíš. On tam moc být nechce, ale jenom mám řeknu, co tam bude hrát, tak bude majitel toho baráku, bude nám předávat klíče a tak, ale jako asi... Uvidíme. Ještě pokusíme se ho přemluvit. Máte nějaké otázky o tom paranormální sračky? To bude jízda, těším se. Dobrý den, vy streamujete i na YouTube právě teď. Ano. Máte ještě nějaké otázky nebo ne? Prosím, ať hraje taky. Uvidíme. Dobrý den, já vás zdravím. No, ale... budete to mít každou neděli, jak jsme říkali. Zvonek tam bude. Bude tam i zvonek, ano, budeme pokusit, říkám, bavili jsme se o tom a měli by tam být jakoby skoro všichni. Ano. Už se nám třeba ozývají i lidi tady z města, jestli by tam mohli hrát. Ano. Uvidíme, uvidíme, jak se to rozjede. Třeba vás to bavit nebude, uvidíme. Ale já si myslím, že když vás bavili Češi versus Cigáni, že tohle vás bavit 100% nebude. Já nevím, na 1 100 000%. Myslím, já už jsem si napsal i scénář, už mám celou první epizodu tady na telefonu. A jenom když se točil, tak jsem se smál, jo. A teď si neumím ani představit, když to natočím. No to jo, děkuju Moničko, ale děkuju. Ale jo, kdybyste to vydali spíš každou sobotu. Ne, já neděli jsou moje nejlepší dny a já to mám už prostě neděli, že každou neděli, takže... Protože sobota je, že lidi jdou páři, chillu a neděli je taková, že prostě už je weekend off a jdou se to pustit. Doufám, že bude celá tohle s vámi, bude. No, slíbili nám to, tak uvidíme, jestli jo. Uvidíme, jestli ne, tak, ale já si myslím, že jo, protesto, tady máte tu fotku na telesto. Akorát na jsme říkali paranormální sračkoviny, ale pak jsme dali paranormální sračky. Jo, sračkoviny to mělo takže být. Nevím, proto jsem ti říkal, že to je špatně napsaný. To jsem napsal ty špatně, jsem napsal sračky na toho Instagramu. No, nevadí, tak to bylo být sračkoviny. Teď se zapli, jo. O co jsem přišla, řekněte mi to prosím. Řekneme ještě jednou. Tak mluvte, já jsem to řekl jednou. Tak... Takže my jsme se tak nějak rozhodli, že bychom chtěli udělat komedii, nebo rozhodli. My už tohleto máme v hlavě delší dobu, akorát my jsme to vlastně chtěli udělat ke 100 000. Jo. Takhle to bylo. My jsme to chtěli udělat ke 100 000, ale tím, co se stalo, že mu nedali ten YouTube button a že prostě byly okolo toho takový ty kravinky, tak jsme na to neměli náladu a prostě jsme se na to vyprdli, řeknu to tak, jak to je, protože jsme z toho byli zklamaný. Jo. A tak jsme si řekli, že to prostě teď pořád tady streamujeme a strašně vás baví strašidelné příběhy. I já, když jsem je vyprávěla, tak jste to milovali. Kolik bude dílů? Ještě se nechte překvapit, nechceme ještě říct všechno, nechce. Ale nebojte, fakt nebojte. Budou zabit, já se těším na vaše reakce a první epizoda přijde. Tak jsme se rozhodli, že teda uděláme takovej menší seriál. Pokud vás bude bavit, bude těch seriálů klidně víc, jo. Ano. Je to jenom taková zkouška. A bavili jsme se o tom i jakoby s rodinou a rodina řekla, že se k nám připojí, že by to bylo opravdu super. Budete tam mít prostě, nevím, jestli pár rolí mám prozradit, nebo necháme to tak. Jedno. Možná by bylo dobrý, ty to dáš jako premiéru, aha. Že bychom, ale to už bude hodně takový, já nevím, že bychom se sešli takhle jakoby všichni. No. A nebo uvidíme. A zase já nevím. Bude tam i Jenny, Tereza, David a td. Hele, Jenny, to asi to nevím. Ne. To asi ne. Řekla jsem celá rodina, ale myslím si, že Jenny do toho asi nepůjdu. Zeptám se jí, ale nevím, nejsem si 100% jistá. Ale David s Terezou určitě, jo, nestabilní připojení k internetu. Slyšíte nás dobře na TikToku? Ty jste se taky neptali. Teď jsme se s tebou o tom bavili, proč kecáš? No já jsem ještě neřekl 100%. No nebudeš, tam to tak jedno. Tam nebudeš. Jsi tlustá jako prase. No a ty se z toho můžeš zbláznit. Mně to je jedno a ty si z toho bude prodeli. Bude tam Mia. No. Koukni se na svoji mámu. Mia tam bude taky, nebojte. Tady je vše OK. Teď jsem přišel o něco. Přitom si s tím zpátky. No, prostě máte nějaké otázky na to, jakože, jak si, já se těším na ty paranormální sračky. Já myslím, že se víc lidi těší a... Hele, my jsme včera psali tu první epizodu a my jsme se u toho tak smáli. A to ještě není nahraný nic, jo? To jsme prostě jenom psali, co by tam jakoby mělo být. A řeknu vám, že jsme se u toho tak smáli. Ale to ono, musíme to a ještě... A nejlepší je, že jsme jako cigánská, jako my jsme, jako, že to je cigánská rodina, ale ne typická cigánská rodina, to je degecká rodina. Víš, jak máma dělá ten hlas, udej to. Jej, mor, to co? Takový, tak já se... Budeme takhle hrát. Já se těším, ale, co jsem chtěl říct, nevím, jestli mám tam Tony a tu babičku, možná. Uvidíme, nebudeme hodně toho prozrazovat.
Ukažte prosím, já chci vidět. A co chceš vidět? Tady máte tu fotku. To ještě není úplně oficiální fotka, to bylo jen tak, abych to jako vydal. Ale prostě tak, prostě ten celý seriál je, že Češi jdou do Anglie se nastěhovat do nového baráku. A potom už, co se bude dít, to uvidíte. A jak víte, tak v Anglii je hodně duchů. Jo. A děje se takový divný věci. Takže vlastně... Já se těším moc, ještě jak Denis to zedituje, ty vole. Já se neskutečně těším. Jo, a jestli se ptáte, jestli budou videa, jakoby jestli to vydáme neděli a už zase jestli budou videa, já si myslím, že asi ne, streamy budou, ale já chci úplně nejvíc rozhypovat ten seriál, takže budou jenom každý neděli teď, dokud neskončí ten seriál, prostě videa, takže. Monička tady píše, otázky by byly, ale určitě nechcete více prozradit. Ptej se, klidně se zatím ptejte a když to bude možný, tak odpovíme, když ne. Kolik bude mít jedna epizoda? Ahoj Honziku. Aspoň 20 do 30 minut. Měla by být jedna epizoda. Takže tak. Takže máme si vzít pleny na posrání a prášky na nervy. To je komedie. Musím to říct. Bude to komedie, ale jo? Ale bude to strašidelný. Nebude to prostě... Trošičku. Víte jak? No prostě sračky. No. Jo, měli se to. Paranormální sračky. Ale první epizoda je sranovný. Já se úplně na to těším. Co prosíš, Jenny? Nechápu tě, co prosíš? Streamy budou zase obden, nebo to bude nějak jinak? Asi uvidíme obden asi. To nebude asi nějak jinak. Ale jako zítra natáčíme, ale já nevím, jestli to jako stihneme za jeden den, takže uvidíme. No určitě to za jeden den nestihneme. Ne, hlavně David, proto, ten má volno v práci jenom o víkendu. No jo, teď ale... do toho dělají videoklipy. Jo, sobotu nevím. Takže ono to asi, možná ještě tuhle neděli ani nevyjde, Lalo. Ne, my jsme první epizodě jenom my dva. Aha. Tam nikdo není, my se stěhujeme, chápeš? Tak to jo. Tam jsme jenom my dva, první epizody, no. Takže Scary Movie jakoby? Ne, to nebude něco jako Scary Movie. To bude lepší než Scary Movie. To bude lepší, to bude cigánská bude bomba, těším se. Bude Behind the Scenes, to nevím. Možná jo. To není špatný nápad. Možná na tvůj kanál to hodit? To třeba? Není vůbec špatný nápad. První epizodě jsme jenom my dva, no. To je prostě jako, že jsme se prostě... To ne, už budu moc mluvit, to nemůžu nic mluvit, prostě jsme tam jenom my dva. Takže jednou týdně v neděli. Ano. Ano. Prostě to bude pecka. Snad. A je to něco já no... se bojím i sraček. Neboj, slavomíre. A to je něco novýho hlavně na naší, jakoby to, náš content. Nepovedené záběry taky budou. Ano, proč ne? Bude to na Netflixu, nebo je to na Netflixu. U vás 18.00, u nás 19.00. Ano, ale jak furt. Kolik on zase sfouknul svíčku. Jo. Ale jako těším se na to dost. Co teda bude, teď jsem přišel. Musíš si to si přetoč. Přetoč s tím zpátky. Na jakém kanále to bude? Na Telestom. Dobrá otázka. Telestom, Bedy. Bude to na Telestom kanál Bedy. A... Jak vás to napadlo? No, to už jsem taky říkala, Karolíno, že jsme to chtěli vlastně udělat jako speciál za 100 000. Jo. Ale prostě tím, že nebyl ten button a co se všechno dělo okolo toho YouTube kanálu, tak člověk na to neměl ani náladu, spíš jsme byli spíš takový jakože smutný, nešťastný z těch 100 000, já to řeknu tak, jak to je. Ano. Pobrečeli jsme si všechno, ale nebyla to ta radost, prostě šlo o ten YouTube button, já to řeknu ano. Tak, jak to je a... To byla otázka. Co bude na kanál Billy Kingdom? To je dobrá otázka. On se trochu změní ten kanál, budou tam teď videa, budou vydávat, nebojte. A změní se ten kanál, prostě budu tam dávat tutoriál na hudbu, prostě studia, když mám obětě na písničku, jak se natočím, třeba parodie, songy, budou tam prostě všechno, bude to ten stejný content, ale prostě bude jakoby o hudbě a komedie, no. Tady se Honzik ptá, jestli se tam objeví i Tony. Asi jo. Kdy vyjde první díl a v kolik, prosím, já tu nebyla. V neděli. 19.00 u vás. Dobrý večer, Mirko, zdravím, Miruško. Na Hero z kanclu lidičky, prostě, takže... Jo, ten button je odměna za to, že si něco dokázal. No, ano. A bohužel tím, že vlastně ty prinky ten YouTube nepodporuje, tak ten button prostě nemá. Ano. A proto jsme řekli, že na to prdíme. Ale jsme tady zpátky, ano, máme tady zase dobrou energii, dobrou náladu a chceme pro vás něco tvořit, protože víme, že prostě vy milujete naše videa, to nám ukazujete denodenně ve views, ve všem prostě, já to vidím, když nám píšete zprávy, když jste nemocní, když nemáte náladu, když jste v depresích, že vám pomáháme a to my chceme prostě.
Chceme pomáhat lidem aspoň tímhletím způsobem, když už nemůžeme jinak, že jo? Takže jedno video týdně, ano. Jedno video týdně, bude to náročný, nemůžete se ano, zlobit, jo? Bude to náročný, vymýšlet furt. My jsme to udělali na píču, já to řeknu na rovinu. My jsme to měli všechno první, jakoby, jako my jsme to vymysleli, ale jakože, jak to mám říct? Udělali jsme to na píču, protože jsme si to měli natočit dřív a potom to vydávat, ale my to děláme hned zase, jakoby, chápete. Takže bude tam i Filip. Ty vole. Možná, no, může tam být, ne, že ne? To by nebyl špatný nápad. Koho byste tam třeba chtěli vidět, hele? Dobrá otázka. Napište. Moc se těším, jsem zvědavá. Jste prostě ne, děkujeme. Je řeč o tomhletom seriále, který je tady pod náma a na YouTube je tady nad náma. Filipa, Denise, Zdeněk, Denis. Miu, Denis, Dan. Filip, Dan, babičku. Tu babičku, nevím, Emilku, jo? Upřímně vždycky, když se ze školy cítím úzce nebo ve stresu, tak si pustím vaše streamy, i když jsem na nich byl a prostě mi rozáříte úsměv na tváři znova, když jsem... Děkujeme. Hodně měním Denis. Počkej, přečtu TikTok, teď jsem četla YouTube. Hodně měním Denis. Je tam hodně Denis, ale hodně... Tak u mě víte koho, Deníska, zdravíčko, krásná paní. Hugota nebude. Ahoj, Káďo. Hugota nebude asi. Filip, Tony, Denísek, všechny, ahoj. Zmrda Bedyho, Bad Family, všechny bych chtěla vidět. Ahoj. Miu, Denísek. Počkej. Zmrda Bedyho. Máš hlavě, co já mám hlavě? Jo. Tak to máme. Může mám povědat strašidelný příběh, co se mi stal? Teraz nie. Patrik, Stevie a jeho mámu. Patrik na to teď nemá absolutně čas, protože Páťa teď má zápas a to vám taky chceme říct. Budeme ano. Reagovat na jeho before a potom ten zápas. Budete to mít taky tady. Jsme s Páťou domluvený. Ano. A chceme ho trošku tímhletím podpořit a trošku ho... Ale jako dál bych ho, kdyby měl čas, tak by ho dál tady jako. Jo, určitě, ale nemá čas, on teď bude mít ten zápas, takže nemá čas. A tímhletím ho chceme malinčko, aby snad vyhrál, i když bude mít těžkýho soupeře. Ho. Je to hodně těžký soupeř. Takže tak, já jsem chcel napsat Tonyho, ale zapomněl jsem, jak se volá. A napsal jsem Zmrda Bedyho. Ale to je dobrý. Více prosím strašidelné příběhy, baví mě to moc a jsem rád, že jste tu pro nás. Děkujeme moc. Takže teď nebudou pranky. Lidi, pranky jsou starý. Na to už zapomeňte, fakt. To už je... Půjdou jako, ale jako, to už jako si dám už pryč od sebe, to prank era. Pardon. Chci na větší level, jako už fakt jako. Budou strašidelné příběhy, prosím připnout. Uvidíme taky. Ale prinky chceme nejvíc. Víš, kolik by já toho chtěl, Joker, ani nevíš. Ne, uvidíme, ale prinky možná budou, jako budou, neříkám, pardon, že nebudou. Ale teď se hlavně, nechci udělat, nebudu dávat něco takového. Chceme teď hlavně udělat tu paranormální sračky a potom fufínku. To začne zase všechno. Takže tak. Zdravím Fufínku. Zdravím Erika, mám taky YouTube a inspiruju se tebou. Doufám, že tam bude Denise kluk Jakub. Jsem Roblox Plinku, ne? Jo! Dobrý večer, Barborko. Já půjdu tvoje všechny staré pranky, no? Ty taky dostaneš copyright, tak za chvilku už se na tom pracuje. Taky už se na tom pracuje, že kdo, protože hodně lidí, co mu berou ty pranky, tak na něm mají neuvěřitelný views. Už jsem dostal i povolení od YouTube. A vlastně tím, že on má už blue tick na YouTube, tak jste v prdeli lidi, jako jo, bude se to nahlašovat, já vám to říkám na rovinu. Protože kdybyste to aspoň dali tak, že to je reklama, že byste udělali fanpage, nebo že byste tam dali reklamu, je to Dominika na tomhle kanále, ale prostě vydáváte to za svoje, tak to se mi nelíbí. Tak, jako chtěl bych tam vidět i Huga, pokud je to možný. Hugo, ten je pořád teď v práci, no. Pranky jste měli skoro každý den, přichází nový Bedy. Ano. Jak se máte, dlouho jsem to nebyla. Dobře se vám, Barborko. Miluju od vás strašidelné příběhy. Bed a kakuň je nejlepší, no. Kůň. Ani se z toho nedá vidět z té hry a půlu. Nevadí, na to se nevymažou. Dana bych chtěl vidět. Ten je taky furt v práci, no.
Kde jsme skončili? To asi nebude, kolik bude dílů, to nemůžu říct. Jak dlouho bude trvat jeden díl? 20 až 30 minut. Myslím, že ty pranky jsou ohrané. Mama Bet už na to jen tak neskočí, začal bych strašidelnou éru. Ano, a to přesně děláme. Co jsou paranormální sračky? Ahoj, Jajko! Paranormální sračky. Jak je, Zlato? Co to je? Ahoj, Jajko. Je to náš seriál. A možná si se ten seriál bude hodně lidem líbit, takže můžeme vydat. Vymyslíme další věci. A nebo můžeme udělat z toho celý film Paranormální sračky 2. Jestli to bude mít velký hype, tenhle ten seriál, tak z toho vám uděláme hodinový film. Jestli to bude mít hype, jo? Kde bude ten behind the scenes, nebo jak se to říká, na jakém kanálu no, to máme, bude? Asi. Na to se těším. Jo, to je nová sezóna, hoši, nová sezóna. Ahojte. Máme skoro 10 000 lajků na TikToku. Mama Bed, jaký dis si mi dala, keď si mi poved teraz mě. Povedala teraz mě. To bylo dis. Přežila Tony, tyma, nevím. Bude to trvat hodinu, to video. Ne, ten film, my si uděláme. Sluší vám to, máme, děkuju. Normálně. Já vás miluju, děkuju. Normálně se, já to nepřečtu. Udělejte film Cigánský mule a ty duchy, ať mluví o cigánsky. Se nehábel, mám předaná Bendíka. My nejsme vše. Bendík. Ale taky čekáme, že to budou psát na rovinu, ale já vám říkám. To je taky zajímavý. Nebude vám ten název komplikovat videa, třeba žlutý dolar nebo doporučování? Nemělo by, protože já ty sračky tam nebudu psát, já tam sračkovně, já tam napíšu sra a to vypípám jako se s tím dot. No a jestli jako Bendík, to nás ani, mě to ani nenapadlo kvůli Bendíku zase, ne jako jo, ale jako... Moričko, já jsem se dala lekla, jako děkuju moc. Fanpage byl jakým domáči, to stejně ale na nulu, to nemusí vůbec... Mám keratin, ano, Barborko. O čem to bude? No, paranormál. Film, tak to vezmu popcorn a bude se na to těšit. Jestli ukážete podporu velkou na těch dílech, tak uděláme z toho film. Jako, proč by ne? Ale to už by bylo next level, jako, to už bychom udělali jako profesionálně. A zase to jako bude, prostě, mne to padne, no, mám sračkové, nevíš, to bude jakoby to. Ale to no, já se těším na to moc, mě to vždycky bavilo tohle to dělat. Češi stříleni, to jsme se vždycky úplně smáli. Já vám řeknu můj příběh. Nechceme, děkujeme. Ukážeme, budeme se snažit. Ano. Vždy v mých videích řeknu, že se inspiruju tebou a dám tě do popisku, když dělám videa tvoje, no, jakoby. Yes. Fetu už 4 roky, jaký má to názor? Jsi debil. Kdy vyjde první díl? V neděli. Kdy bude ten seriál? V neděli. Dominiku, nemůžeš najít na YouTube tvoji písničku s Nico Benzem? To je už dávno vymazaná. Fakt jo? Což dlouho, už tak rok je vymazaná možná. Proč? Nevím, jako a stará. Ale můžete se těšit na album s Nico Benzem, budeme mít novou. Město další na řadě. Paní mám obec, jsem hrdej, že vás hrozně sleduju. I tady na TikToku, na YouTube hrozně mě baví vydat. Děkujeme. Bude to na kanál Berry, tenhle ten kanál. Já vám ukážu tu fotku velkou na TikToku, ta na YouTube. Tak to vypadá. Ji můžeš poslouchat na Spotify. Takže můžu sdílet s datumem teď v neděli? Můžete všechny to sdílet. Taky nemám rád, kdo krade videa z YouTube. Tak koko, ten Jakub. Víš, co to je, ne? To byl můj sen. Jsem slyšel příběh, jsem to říkal. Jo, alebo to byl právě sen, oni se lidi tomu usměl do toho. Ale jak si to pamatuje, ne? No. Přestaň spamovat. Ano, Honzíku. Já mám pocit, že to je pain account, brácha. Mám pocit. Jenny, nespamuj, teď je tady můj moderátor varoval. Pak tě stlumí. Já mám ruce tady. Proměnili jsme si proměnili život, mám bet. Udělala, co? A uděláte ještě někdy? Jo, jak jsme si vyměnili jakoby rolu. To bylo. No? Ty jsi se ostříhal. Ano. Jinak v sobotu jdeme natáčet videoklip na Ona Vola. Ona fajn nenávidí, jak tomu říká Ona Vola. Videoklip na Instagram. Napiš do komentáře, jak se máme na ta písnička. Ona Vola nebo Instagram. Napište mi teď. Chceš mi se zeptat, o čem ten seriál bude a vím, že to bude nejlepší na světě. Dominik je můj idol. Paranormál, lidičky. Prostě duchy.
duchy. Budou někdy další Romové proti bílým? To se tak nemenovalo. Ne. My nejsme proti bílým. Češovství. To je versus. Instagram, ona volá, já nezvedám. Já dám asi Instagram. Ona volá, tady píšou. A to se vyplatí. A to se vyplatí. Musím se zeptat, kde je ta písnička, co máte s Dominikem, to už tu nikdo neuvidíte. Ta je jenom na Hero Hero. Ano. Bez aspoň máme, tu se nebudu. Instagram, jo, píše. Ta je lepší promotování. Instagram, ta se s kým jsem, říkám baby sám. Mluvím vás celou rodinu, děkujem. Takže to chápu dobře, tento kanál Bedy bude jen na strašidelné příběhy, když tak pranky, a ano. Druhý jen na styl hudby. Přesně tak, pochopil se dobře, ano. Ano, chci se, mě baví hodně strašně, já jsem se teď dostal už i na ty strašidelné hry a hraju jenom teď strašidelné hry furt. Mohli byste prozkoumat opuštěná místa, když má... Já jsem ti posílala na TikTok, viděl jsi to, to je od nás, to je v Dovru. No. A tam je tunel. Já jsem ti to posílala na TikTok. Ano. A šel tam Angličan s baterkou. Tam je normálně tunel. Hej, jdeme. Kdyby se ale nerozdechala to těma jasma. Já nemusel bys jít stát, já bych tam cítla. O, tak to hustý, to už ale když jsem ti to posílala na TikTok, tak si to potom vrát zpátky. Tam se půhnu teď. Mám pár otázek na ten film. Jak moc budou strašidelný? Máte v plánu mít spolupráci s Netflix a budou tam nějaký nahý koně? Mimochodem sprchujete se nahý? Já se vždycky sprchuju... To je koko, to je takovou otázku. A pak to posere, ty vole. A chystáte se prozkoumat tu starou věznici? No to je právě tam, kde je ten tunel. Ty máš nabitý telefon. Ano, se podívat. To je právě tam. Děkuju, Adrian. Děkuju. Já jdu do... Mám, vy máš krásný vlasy. Děkuju. Ty vole, takový otázky, hej, no. Já mám to tady, ale... Ne, jo. Ty vole, já jsem ti to... Ne, já to posílala Denisovi na Messenger. Denny. Jak se mám mluvit tvoje dobu? Denny. Má sluchátka. To ne, ne. Tak to by mě moc bavilo, prosím, moc chci aspoň jednu prozkoumávačku. Už jsem tady maminka omlouval se komu. Ne, to se vůbec neomlouvej, v to pohodě. To ne, že máš hrát hororovky, doporučím ti, ale ta stále hra. Ne, já hraju hry jako Texaský masakr, pátek 13. Survive the Killer, teď jsem se zase jako úplně na ten Leatherface, ta hra, a hraju to furt tedy jako, strašně mi to baví a hraju jistě. Ale, to se vám chtěl říct, lidičky, on večer streamuje jeden můj kamarád. A jestli chcete koukat večer na streamy, tak se můžete být na jeho streamu, protože já tam jsem taky. Mne se na... Doma kick tady. Ne, už život nebudu dělat. V životě bych tohle nedělala. Doma tady kick. Nesekl se mi ten chat na TikToku, ne. Mně se to seká na TikToku. A teď tam v tom tunelu to mohlo být, aha. Ej, no, kick, máš to, jo? Bo já chci začít lidi na kicku, taky chci začít streamovat hry moje, jo? Já mám kick. Máte kick, to je dobře, já tam chci začít streamovat hry jenom hry. Tady bych streamoval jako, víš to, já si to vytvořit ten účet. Pojďte, dáte mi tam follow rovnou. Ona volá, já nezvedám. Počkej, nejde vidět obrazovka, no? Ne. Já si vytvořím na kicku dobrý platě, já vím, proto tam chci jít. Na rovinu, ale já tam chci jít, proto tam platí 5 hodin dobře. A já tam chci jít a platí hodně dobře, tam jsem já. Počkej, já si udělám rychle účet, jsem schovaný, ano. A vy mi dáte všechny follow, jo, dneska tam pustím na večer, jo, na kicku. Oni tě tam platí hodinově, mami. Chápeš to, oni tě neplatí, že kolik tam máš lidí. Ty tam můžeš být třeba jednoho člověka, ale to, že streamuješ 4 hodiny, tak je zaplaceno. Nevím, do konce měsíců. Dáme si jméno, sami kdo neukal jméno na kliku. Vy už ji určitě znáte na spamě tu písičku, že jo? Jakou? Neznám. Ona volá? To ani nezabíhá ještě. Neznám. Ale je pravda, že když oni vytvářejí, jako skládají písničky, tak já už toho mám tolik. Vy jste třeba rádi, že to slyšíte, ale já už toho mám... A ty si myslíš, že my ne? My to taky už nemůžeme ani slyšet, než to vydáme tu písničku. Kongo, nespamuj. Jo, hej, mám a oficiálně se jmenuju Breaky Dom, let's go. Jdi do minou kameno. Já jdu do chatu, hoši, já vám pošlu link. Já jsem zase unavená, jsem od 7 na nohu, you won. Ta holička v 9 ráno. Pak jsme byli ve městě. Teďte mi follow. Poté.
na TikTok to vlastně nemůžeš hodit. Chtěl by se, no, ale jo, dá. Dá se. Nedá. Jo. Ale to nemůžu na to kliknout. Jenže na to asi nejde. Hoďte tam fon, dneska tam budu live, tesaský masakr. Ono se na to nedá. Je, já tam mám nějakou kytičku. No, ono. Co to je? To si pošlo jako donení na TikToku. Hoďte mi tam follow, všechny mi tam hoďte follow, budu moc rád, hej. Ne, že ne. Už tam 8 followers, let's go, hoši. Děkuju moc, hoďte to tam. Já si dám Michal na Instagram follow. Ten obrázek. Yo, my gaming fans, jsem na Kiku, Bad Akadom, dejte mi tam follow, tam budu hrát jenom hry, streamat hry. A na kanál byli streamu jenom strašený videa, strašený příběhy. Takže přijďte na Bad Akadom, přijďte, hoďte tam follow, yes. Jo, Renčo. Dominiku, pošleš ten odkaz i na Igo do group chatu. Jasně, že jo, teď to jdu dělat. Čekejte, kolik. Už 16 followers mám. Nice. Krása. One. Kick. Já nevěděl, že tolik máte kick, já jsem chtěl začít, já jsem si říkal, že nikdo nemá kick. Udějte si klidně, udějte si klidně to účet, dejte mi tam follow, budete moc hodný. Ukažte Denise, prosím, neukážu. Aký nejstrašidelnější fan jste dívali? Já? Ona mě přestrašila do prdele. Budete ještě dnes hrát horodovky? My právě žádný nemáme, no. That's the problem. Jo. Doma, kick. Kde ho můžu najít? Já jsem byl pryč. Já vám ho pošlu do group chatu. Já jsem nedal YouTube chat. Oops. Sorry guys. Já jsem úplně vyřízená. Počkej, já jenom jsem šautal. Ale říkal, že na Spotify prejna. Dobrý večer, moc zdravím a také vám musím říct, že jste super. Moc vám fandím, zdravím, zdraví Jana. Hej, už děkujeme. 24 followers mám, poté jsme na 100 na ten stream. Lidi, vytvořte si Kick kanál. No, píše, no. Tak, ahojte, mám, omlouvám se, zaspala jsem skrz bolesti. Můžu se prosím zeptat, o co se tu jedná? Laurinko, tadyhle jsou ty paranormální sračky. To je náš seriál, který bude vycházet každou neděli. Takže se máte na co těšit. Vladěnko, až dnes jsem viděla prank, jak vás propadl ďábel. A tak jsem brečela smíchy jak nikdy. No zdraví, mladěnko, mama byt věříš Boha, věřím. Budou i nějaký reakce, taky budou. Teď jsem to právě říkali, že budeme reagovat na toho Páťu, až bude tam, a pak bude Clash, takže se můžete těšit na Clash. Věříš Boha? Věří Dominik v ďábla? Ano, věřím. Jednou u nás doma začaly padat věci a poté všichni začali slechat hlasy a pak jsem zjistil, tam umřelo 10 lidí. Zdravím, Nikolko, dobrý večer, ahoj, jaký jste měli den, krásný. Jaký Patrik, někdo od vás? No, Patrik TV. Oni píšou do chatu tady, hej. Ha. Aký film byste mi doporučili? To doporuč to tam. Nevím. Nevím, co máš rád za žánr a tak, nevím. Kamilko, děkuji za růžičku, miluju vaše videa, děkujeme. No tak manala jsem telefon. Dělíňa do Lavry, no, co chceš. Laurinko, děkuji za osrdíčkování. To je náš Fortnite, tak ahoj. Lidi, všechny hry bůhne na Kiku, tak jsem to řekl. Proč by ne, to není špatný vůbec nápad, já vám pošlu link. A na Twitch už nebudete streamovat. To už bude hodně stream aplikací.
Tady máte link, na TikTok to nemůžu poslat, co? Lidi, co jste na TikToku, když tak přijďte na YouTube potom. A máte tam takový kick. Jste moji nejoblíbenější youtuberi, děkujeme, ale Dominik, když dělá pranky, tak je to někdy smutný. Co je na tom smutný, ho? Nevím. Na tom kiku, co má, to budete dělat jako streamovat, ale co? Já tam budu hrát tady. Bude ten seriál podle pravdy, jen se chci zeptat, jestli nevadí. To bude komedie, lidi. To bude komedie, u který se zasmějete. Budete to mít teď náročný, co? No, to jo. Toho. Do toho už se nám dělá venku hezky. Člověk chce jít ven, že jo? Děkuji, Karolino, za follow. Takže bude to těžký, bude to fakt těžký, no. Bude to těžký. Nechcete zkusit jít do toho kostela, co máte u baráku, že byste to natočili? Ale ten kostel normálně přes den funguje, jo? Tam chodí děti, kroužky tam mají a tak, takže ono se nedá tam nějak jít. Nejvíc mám ráda vaše videa, děkuju, ale to je zase sranda trochu. Já jsem jenom koukal zrcadla a zrovna spadla sklenička, no vidíš to. Tak pleny chodit kupovat nemusím, jo? Ne, to je komedie. Jako jo, jestli se počuráš smíchy. No to, no to. To co se obdala. Proč? To se vždycky budeme jmenovat. Warning. Kupte si plenky. Ne, že se budete bát, ale že se počuje tak smíchy. Budete vyprávět se všechno přijde, prosím, mám vás rád. Jo, hoši, teď jsem na streamu s Mama B, lidi, mám kick, tam budu hrát všechny moje hry, dejte tam follow, pošlete mi fotku. Ty, když mluvíš, tak repuješ. A dám follow, let's go. Ty doma mluvíš a u toho repuješ, až tak děláš. No, no, jsem zvědavá na to. Nebojte lidi, bude to hezký. Jo, já se těším, já se fakt osobně těším a těším se, až dostanu už 100 followers, prosím vás lidičky. Protože Kik mi píše, že musím dostat 100 followers, aby jsem si trochu vydal, prostě já nemám peníze lidičky. A kolik jich máš? Musím 75, aby mě začali platit. A kolik jich máš? 40 už. Hezký, 39. 39 jo, co si jistá? Jo. Hej, tě follow na lidičky. Yo, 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 is bad AK do. Pojďte mi dát na kick follow. Kdyby si nebyl youtuber a rapper, co by si byl? Pornoherec. Pornoherec. Fakt jo, počkej, co bych byl? Babělec. On myslí asi zaměstnání, ne? Nebo tak něco. Ty vole, já to by asi, já by asi... Dej teďka mokr, já by asi byl herec. Ne, já bych chtěl být model, na věci, ne jako vzhledově. XXL. Ty máš XXXL. No já mám, no. Ty máš plus size. Přestaň. Co na tebe nedělají podprocenty? Na mě nedělají podprocenty. Tak co už kolik máme? 41! Ano, ano, Ladinko, mám keratin. Hej, udějte si more to, kick, dělejte všechny. Udějte si kick, účet. Běž do piči, teď si jed. Já šelám, hladí. Ty jsi jak malý kluk, ne, jo, mě to jo řekne. On je jak jo, jenom. Autista, říkám. Bedy si frajer. Děkuju. Hele, potřebuju radu. No. Co se všechno dá stihnout? Sajeden je v Anglii. Vomrda tři čupky, potom si objednáš šlapku na hotel. Objedná si další šlapku, to už je tak 30 minut. Ono vás to vždycky omládne, mi přijde. Jo, tak to abych si ho dávala denně na tu hlavu. Ale ty máš asi na meči. Tak ti to hodím na hlavu, to mají mi klučí vyše. Učkej, kolik followers, kolik followers? Tak se zase povedal. Co je? Já myslím, že to 3 followers. Co jste vařila dobrého dneska, nic Klaudinko. Jaký kick, please? Zavři dveře a toho skurvy syna nemám náladu poslouchat. Jaký kick? Lidi, lid. Poradí mi někdo, jak se dává follow? Kogeta. Běžte na Amazon, nebo co máte Amazon? Amazon? Běžte na Google Play. Všechny, běžte na Google Play teď. Běžte přes vaše telefonu. Teď ještě ne teda. No. A stáhněte si Telesto. Stáhněte si Telesto.
tohle to. Kick live streaming. Přihlaste se a dejte mi tam follow, prosím vás. Nikdy jsem vás neprosil, tak go follow. Ale nějaký Davča mi poslal fotku, no že mě sleduje, na jaký si šikou, nevíte co. A to, že mi poslal fotku, dostane ode mě follow. Víte, jaký jsem férové lidičky, teď mu nám like na to. Ho zruší. Dá se mu follow. To skancuj, to tvoje plány, kde tady děláme epizodu, až tak. Děkuju Milko, nebo Miko. Ne. Jdu na to, píše nějaká Erika. Děkuju Eriko, ty zlačičko naše. Je to ono, nemůžu domču najít. Ano, a napiš Pet Aka Dom. Má ta Terminátora, s pistolema. Ano, Petruško. Ale ty nevidíš ten? Jo, sorry, chat. Jenom je poslal dvě fotky. Pozdravujem vás za Slovenska, zdravíme na Slovensko. Děkuju. No ty jsi čurák, proč mi posílal sám seba? To je idiot! Poštu fotku. Já yes, posílejte fotky, ne nahý, že jste dali follow. Vede mě nejde dát follow. Proč lžeš, kámo? A kde se to dává? Oni píšou do chatu. No. Čau, lidi, to jsem já, Terminator Bad. Teď všichni budou dávat follow jenom kvůli follow na IG. Já proč hejtuješ, brácho, ten maso. Máma, vy mi máte permaban na kanále Bad Family. Jak tam máte 300k, můžete tam streamovat přes live studio. Myslíš, že by to šlo? No. Hej, myslíš, že by to šlo? Počkej, ale je... Ne. To... Jak to víš ty? Nemůžeš. Tam nesmíš víš 30 dní ban. Ne. Au. Myslíš, že by to nešlo? Ty vole, to ti řekne jenom Bůh. To by byla pecka. Hej, pojďte dát to stovku, všechno není těžký. Venku v zimě já. Natočíte jste, jo ještě GTA. A ne, musí se mama Bed naučit střílet, aby to oplatila Dominikovi. Ano, jde to, já na mém účtu mám permaban. A live studio mi jde. Jak to zkusíme? To musíme vyplacit s tím. Prostě napiš mi vtip, tak to ti je mora. Ty dej ho do bloku, já už bych ho blokla. Jo, jde to cesto studio. Budeme zítra vařit spolu? Aha, Anetko, jestli budu vědět, co budu vařit. A tak možná jo, já vůbec nevím. Já už nevím. Pojďte další, máme 47 followers, let's go. Nejde ti poslat fotka. Máme 47 followers. Čau, Terminátor. Dejte, už těsi si nemůžu psát. Já jsem úplně vzadná. Já jsem mu 30 let. Chudák, tvoje máma, Dominiku. Jdeme tam live, až přijde o tom sválení, opekám mu kery. A potom mohli jdeš asi pohrát. Hej, to tam máš nějaký špůj, že ho vyndám a to pojde dolů, ten tvojí břicho. No, dobrý. Já mám stejný problém, ale já taky nevím. Čekala jsem, že mi dá ten nápad. Dneska jsem ani nevařila. Pane, co to dávám? Tam máš ten to je festivní. Tak. Lidi, vytvořte si... Vytvořte si kick účet, pojďte dneska tam musíte na teseský masakr, budeme si povídat. Ať se nejdřív podívá, jestli vám to tak nabízí, mě to normálně jde. No to čteš. Jo, na YouTube. Jak on brečí. Ten jazyk, ale jak to...
Děkuju, Káďo. Ty jsi se zase vrátil, jo. Marku, pošleš píčovi, mám tě blok, přísahám. Blokni ho, mamina. Blokni ho za to. Blokni ho, pojď. O, já neblokuju lidi, on neblokuje. A je poslouchat. Bye. Ten jsi following me on kick. I got 51 followers, give me a follow. To si nemůže chudák prdnout. On celé, on prdí furt dokola, chápe, proto to vynervuje. Ale už to, pranuáne! Pranuáne! Pegadovská rodina, ne? No! Ještě se po... Kam se posílá mladému pánovi ty fotky? Nemusíš, já ti věřím. Je to ono, teď nejsem. Jo, to je ono. Ukáži mi! Ukáži mi! A ty jsi ho blokul. Ne. A on posílá po pičovně. Máš pravdu. Jste z toho pozvát se na konci mám vzít. Tohle to čiček on posílá, jo. Já jsem Alex Bled. To je hezký, ale... Chudá, my jsme ho blokli. Tak co, už má se chovat. Tak. Dala jsem follow, pošlu fotku na IG. Máte bomba videa, brečíme smíchy, děkujeme. Co říká? Dneska je ten Domča moc citlivý, takhle pláče. Dobrý večer, Pepíčku. On je 55. Pojď šest! Nekřič. Dobrý večer, Pepí. Hej, pojďte mi dát 100, ne, nebuďte lakomý, mora. Nemoruj. Však si vytvořte účet, že to je sekunda. Když za každý follower budeš brečet, ale ne jak teď si dělal. Jak vždycky si brečel na TikToku, víš jak, ne? Za každý follower? No. Co mám udělat, brečet? Jo, ale víš jak. Tak. Dobře, za každý follower. Takže za každý follow bude brečet. Budu brečet. Já mu řeknu třeba. Breče ti někdo okay. Podved, nebo breče ti něco bolí. Tak jo. Jo, za každý follow. Takže já pošlu ještě link do chatu, máme 56, jo? Ale reálně myslíte si, že se ta policie spletla? Ne. Zase reálně, Kadi Budku, tady nejsme v reálním tom, reálně. Nespletla, proč by se policie spletla? Nespletla se. To je vidět na něm, jak se choval Honzík, no, že to... A tak... To se dá dělat. Ale tak, kdyby se aspoň omluvil a řekl, jo, posrali jsme to, zase, nebo já nevím. Zase nezabočil. Čo se to, na... Jo, jenom se stalo tohle, víš ujel co? Ujel sebe, blbečka. No, má 55, dejte follow. Takže, jak bude mít 56, bude plak. Na TikToku. Je tam ten zvuk. Stáhněte si aplikaci Kick. Co? Děkuju, Jirovec. Já to musím napsat, protože mám ono mi psát. Kick. Kik. Poslala fotku na běž, že se zadala follow. Šikovna, Eriko, šikovna. Já ti ho potom, ty však, já nevím, pošli, že co to bude ty, nebo tam mám hodně follow. Protože já, ale, mami, ono začíná 55 do 59. Děkuju, co? Budeme dávat každý 5 followers. Protože se to bufu brečet. No dále hodně follow, tak co? Počkej, dáme to každý 5 followers, ještě jeden a už je to 5. Dobrý no. Tak každý 5 follow, tak ještě jeden. Ano, Pepičku, mám keratin. Ještě jeden. Ještě jeden followříček a bude plakot. Jsem zpátky. Honzíku, hoď mi tam follow. Jo, na follow. Jo, Honzík. Tak co? A tam budu fakt aktivní na hry, lidi, nebojte. Tam budu fakt aktivní.
Vidíš, Dek, to je úplně... No restartuj to! Už. Už. Takže, Dominik jde plakat. No ale co, kolik čemu? Pojď blíž, ať tě hezky viděj. Už sázaze, máme vodu. Nemusíš. Já mám. Takže, kolik věcí budeš dělat? Teď breč třeba kvůli tomu... Je 60, ještě 65 budu zase breč, dělej, a to stihnu. Breč, jako když je tě nechala holka. Nechala holka, ty jsi ta holka, no. Ahoj. Dominiku, už s tebou nechci Takže, chodit. Ahoj, Zuzko. No ahoj Dominiku, jsem na tebe naštvaná. A pro zase ty krávo prostě už s tebou nechci chodit, protože ti smrdí nohy. Ještě no? Smrdí ti nohy. Já jsem zase šel s mami. Co jsi řekla? Smrdí. Neříkej to. Ty dobře víš. Jsem byl nemocnej. Kvůli tomu ti smrděli nohy. Neříkej to slovo. No, stačilo. Ještě jeden a než na další, takže znova. Teď tě střelili tě do ruky. Brzda udělala, ty jsi popil, jsi skrvenej. No. To bylo málo. Ne, to bylo dost, tak jak dlouho chci, aby jsem brčel docela. Se počurám. No. Oni dali unfollow. To nevadí, 6 a 7. Pojďte 70, ne? 70, pojďte 70. Ještě 3. On je herec, nemám slov. Prosím. Ještě 3 a bude další pláč. Říkám, těžte se na ten seriál, tam budu jít z pecky. No pojďte ještě 70, potřebujeme 70. 3 followry, 2 a bude pláč. Vytvořte si kick účet lidi, kick účet, já mám nám tady ten účet. Tu si převést gatě a dost. Tady máte kick účet, vytvořte si účet, tam budu fakt hrát hry. Nebojte, já tam fakt budu hrát hry. A já nevím, kde mám dát follow. A to nebo on. Však si mu ho dal, ne, to si nebyl ty Honziku. Na kicku, kick. Au. Stane já se. Taky nevím kam, mohu se zeptat, co to bude za ty psery. Hale, teď jsme o to Pepičku mluvili, ale počkej. Máme 70, takže bude další pláč. Teď budeš brečet, že máš hlad. Prostě ti úplně bolí břicho, jsi hladovej. A už prostě nevíš, jako, kde vzít na jídlo. Tak si z toho smutný a brečíš. To je moje poslední jídlo, to jo. Kde to držíš? Objel do bohla. Chlapečku, já tady mám jenom... Já tady nemůžu spoknout. Proč to nemůžeš spoknout? Už mám jídlo. Ne. Už mám jídlo. Ne. Dej to follow. Já se počurám. Ty jak máš hezky ustlanou postel, jo? Co jsi říkal? Další, já chci další, 75. Tome! Ty vole. Na kiku. Ty jsi herec. Já mu pošlu chlebíčky, jo, jedne nebrečí. Kik.com, pěšte si na Google, klidně Google, nebo stále, není to virus, neboj tam, že cigáni jsou na viruse, není to virus. Ahoj, Bede, můžu se za to zahrál, by si ten tvoj daylight. Fuj. No počkej, teď musí být 75, ne? Hele, vidíš? Tady, to mi poslal link hezky. Kdo? Nějakou Marek nějaký. Dominiku, jaký máš mik? Blue Snowball. Máme 70. Takže ještě 5 followříků. Jsem teď dokoukal vaše videa na YouTube, ať mi odepíše Dominik na IG, prosím, chci jsem poslat tu fotku, nejsem... Neodepisuje. Yeah. Poté. Však ukáž YouTube chat. Vytvořte si účel, lidičky. Nejde mi Dominika poslat na IG fotka, že jsem dala follow, tak jsem to poslala vám a obet, OK. Vy se spolu aj... A už to někdo vymazal. Já jsem poslal fotku, že jsem dala follow, tak jsem to poslal. Dobře. Máme 140 na YouTube, pojďte, hej.
dám tady kick, vytvořte si účet. Za každý 5 followers dělám ze sebe debila. Dejte like, dejte follow, let's go. Máme 71. Jste super milují vás, děkujeme, že se u vašich videí zasměju, to jsme rádi. A tak to má být. Háru, pojďte kápat lidem. Michalka dala follow, Michalko, děkuju. Denis Blood, Samiku, Danike, Sherry, Charlotte. Charlie. Teda někdo follow. Ella, Edka. Sia. Oh shit. Usvědí mě ucho. Ještě jeden follow. Na Matix. Edgar, děkuju vám mozičky. Hlavně já tam ufám s tím mat hry, těšte se. Vždycky odpoledne se zapnu, píš a uvidíme kam okady. Nečekám, že tam umí hodně lidí, ale uvidíme. Ahoj. Uvidíme. To bude pecka se, Fortnite skin. Už se těším. Mm-hmm. Jste nejlepší máma na světě, děkuju. Ty paranormální smrčky budou na Bad kanálu nebo na Bad AK Dom kanálu? Bady. Ten ještě to can't play. Alenko, jestli si ti to nelíbí, tak na něj nekoukej. Budem končit teda, jo? Chceš končit? Hmm. Proč? Jsem unavená, chci si dát spršku. A s Deniskem nás čeká ještě seriál, ne, Denny? No okay. Jsem si vysloužila zánět močáku zase až obou strany, já už nevím, jsme zakletý. Honza Cicko, follow, Arau, Edgar, já to nemůžu nikde najít, píše Renča. Má skoro 80 followers. Renčo, běž na YouTube a Dominik tam dává link, tak jenom na ten link klikneš. Z TikToku všichni běžte na kanál Bedy. Já vypnu na TikToku, budeme nachoknout, to bude ještě ne, než to a pojeme, ne? Co jdeš dělat? Vypnu to na TikToku, a jdu na YouTube, tam to rychle dáme ten link a půjdeme, ne? Dobrý, všichni, co jste na TikToku, přijďte na kanál Bedy, na YouTube Bedy. Klikněte na příště si Bedy a já tam naskočím. Píšu vám to do chatu, Bedy, tak na YouTube přijďte a poslu se to. Padne mi 30 a hned jsem nemocný. Bedy, Bedy, tam to máte, přijďte, čau. No na YouTube ještě zůstaneme. A kolik mám followers už? Už skoro 80, hoďte tam followši, hoďte tam follow. Jo, dobře, já mám tady na ten link ještě, než půjdeme. Já se zapnu hned na kiku, jo? Jsem tu domčo, dejte ten odkaz. Tady máte, já jdu hned na kik, já tam můžu ještě streamovat. Zahrál se Texaský masakr. A bude sranda, ne? Bude sranda. Jestli se umím přihlásit na kik, ups. Tam máte ten link, pojďte dostat aspoň 100, než se vypneme ledičky. Máme už 76, hej, už mi prožili unfollow, buzoranti, jako zůstává. Jo. Pár, no, tři. Teď Honzík tam píše. Čus, Honzo. No, tak tam máte ten link, vytvořte si účet, já vám ho ještě pošlu, já to budu vypínat, protože já se zapnu tam, jo. Takže tady máte link, ještě já půjdu, jdu na kick, mám asi pak kouknu na to. A budeme hrát hry, takže přijďte, čau. Pa, pa.